Tak já bych poprosil technickou obsluhu o začátek prezentace. Děkuji. Já jsem připravil takový pár slajdů o tom, jak důvěryhodnou firmou je firma Time for Sport, která tady mluví o domovu a zaštiťuje se dětma a podobně. Prosím o druhý slajd. Nevím, jestli to jde zvětšit, já vám jenom z toho možná budu recitovat. Jsou to příjemci dotací z ministerstva financí z roku 2011, kdy se naposledy přerozdělovala dotace z hazardu. Vidíte? Prosím vás, klid v této místnosti, pokud chcete dámy vzadu diskutovat, přihlašte se do diskuze. Pokud nechcete akceptovat jednací řád zastupitelstva, opusťte místnost. My se bavíme o výpovědi tak, jak jste předložili. Pane Mlejnský, nevykřikujte a přihlašte se řádně do diskuze. Děti nemají kde hrát. Potom se tady bavíme. Vy jste tady vždycky kázal o morálce, tak se držte svých slov. Víte, že pan Sýkora s panem Mlejnským nechce, aby tato prezentace byla promítnuta, asi už trochu tuší, co tam bude. Takže jasně, určitě. My se bavíme o dětech, kteří 1. října nemají kde hrát fotbal. V současné době žádná závora, žádný ostatej drát, žádný žiletkový ostatej drát kolem Mikulky není, nebude. Žádní strážníci, aby děti vyhazovali, tam nejsou, to jsem si všiml moc dobře. A vy, pane Mlejnský, jste vždycky tady byl, kdo kázal to nejslušnější chování. Tak pane Mlejnský, zamyslete se nad sebou a chovejte se podle toho. A jste-li nervózní, tak vám doporučuji studenou spršku a froté ručník na končetiny, nejlépe na celé tělo. Teďko řádně byl přihlášen pan Kos, má svých 2x5 minut, bude je chtět využít, nech mluví. Takže druhý slajd ukazuje dotace z ministerstva financí z roku 2011, když se ještě přerozdělovaly zisky z hazardu touto formou. Dukla, FK Dukla Praha, občanské sdružení, myslím, že to už se směřovalo k Dukle Jižní město, 2,5 milionu. Zajímavý je příspěvek pro Time for Sport, 2,5 milionu. A když si tam přečtete ten komentář, tak je to nejenom na příspěvek na rozvoj mládežnických družstev, ale i na sjednocování fotbalových družstev na Jižním městě. Což ve mně trošku budí, dělá mi to husí kůži, že by měl někdo něco násilně sjednocovat. Prosím o další slajd. V roce, tuším, že 2011 si občanské sdružení Time for Sport pronajalo budovu městské části ve Stachově s tím, že tam údajně zřídí klubovnu. Tady vidíte vyúčtování, je to grant hlavního města Prahy ve výši 400 tisíc a v tom vyúčtování, které podává už zpětně po obdržení dotace Time for Sport, tak píše, že klubovna bude důstojně sloužit provozování činnosti v oblasti výchovy a rozvoje sportu, zejména dětí z Prahy 11. Na dalším slajdu bych prosil, mělo to být využití na rekonstrukci tělovýchovného zařízení té budovy Stachova. Na další fotografii vidíte jedna z vyúčtovaných položek faktuře, která byla součástí vyúčtování toho sportovního grantu, je plynový kotel, který byl opraven za 36 200 korun. Můžete si udělat obrázek o tom, jak byl opraven. Tady je zase oprava a přetěsnění střešních oken za 11 400 korun. Celé to skončilo tak, že magistrát hlavního města Prahy zažádal Time for Sport o vrácení té dotace 400 000 a občanské sdružení Time for Sport tyto peníze ve splátkovém kalendáři muselo magistrátu vrátit. A teď asi to úplně nejhorší, a sice grant z roku 2010-2011, kdy zase tady vidíte na vyúčtování, kdy... Kdy Time for Sport vyúčtovává 1 900 000 hlavnímu městu Praze za nafukovací halu. 1 900 000 za nafukovací halu, kterou údajně postavilo nad beachvolleybalovými kurtama na Mikulce. Ve zdůvodnění se píše, vznikem beach arény se víceúčelovost areálu velmi zvýšila ke spokojenosti široké veřejnosti a stala se ideálním místem poblíž krásného centrálního parku, chlouby všech občanů Jižního města,
Aréna díky pomoci magistrátu s vybudováním přetlakové haly a jejího zázemí slouží nyní pro sportovní veřejnost i v zimním období. Podotýkám datum z podatelny 3.2.2011. Tohle asi už znáte všichni, žádná nafukovací hala na tom daném místě není. Takže jenom jako obrázek a dokreslení k tomu, o čem tady vedeme řeč, kdo a co je firma Time for Sport. Děkuju za pozornost. Děkuji, prosím, vraťte nám tam zpátky monitor. Děkuji pěkně. Takže další do diskuze je Petr, pardon, technická, pan Sikora. Já bych chtěl říct, že nás nezajímá ten kospolu, že nás zajímá, řeší naši situace do blížní město a k tomu, proč stojí hala, mám řeknu teďka pan Korbel. Pane Sikoro, vy sám jste předložil tento bod jako výpověď Time for Sport. Vy sám jste ho takto předložil a takto ho zastupitelstvo schválilo. Takže vážení pane, bavíme se tady o výpovědi Time for Sport a ne o Dukle. Dukle nikdo žádnou výpověď nedal.